sklokorka ploska, to je jako jeden z našich nejběžnějších chorošů vyskytujících se právě na dřevě listnáče. Je to jako i houba, která u nás může vytvářet asi největší podnici z těch chorošů. Tady tahle houba, ta už je charakteristická pro lužní lesy. To je Trametes alika, neboli outkovka francouzská. Někdy bývá teda řazena do jiného rodu. A je taková jako škaredě chlupatá a ze spoda, jo, je taková celá jako do hněda. A bývá běžně v těch lužních lesích. No a tohle je zase další z chorošů. To je opravdu rod choroš, Polyporus. A to je Polyporus badius. Česky je to choroš smolonohý. Je to takový lesklý hnědý plodnice. Zase vytrval, je to jednoletý, ale vytrvává to. Je to jedovatá houba, když to otočíte, jo, je to, vidíte, jsou takovou jedovatě zelenou, když to otočíte, tak je takhle při okraji. A ta barva by měla být jako taková maková.